Čauky lidi, zdravím vás u dalšího Redstone tutoriálu s Lianegenem. Dnes si ukážeme toto. Toto je počítadlo hráčů, kolik je na serveru. Když se koukneme, je tu 8 hráčů. Funguje to, i kdyby byl někdo vanish, takže kdyby tu někdo byl prostě vanish, tak to napíše 9, že jo? Teďka tu máme přesně 8 lidí, tak to je 8. Takže budete na to potřebovat nějaké command bloky a spousta dalších věcí. My si tady zboříme jenom ten předek, který je trošku jiný. Jo, tady tohle si tu necháme. Ten začátek si tu necháme. Omlouvám se. Tak, tohle si zboříme a tady ten předek, toto. Takže tady si dám další. Takto. Vypnutý logicky. Tady si dáme toto, toto. Tady bude redstone. A tady si to trochu vykopem. Tam dáme redstone blok, nechce se mi hledat, tak si to tu vezmu. Tak. A tady vidíte pěkně zapojené, jak to je. Takže tady se vykope díra, dá se tu redstone. Tímto směrem jeden repeater, tímto směrem druhý repeater. Tady se dá další. Takto, musí být zapnutý. Tam nad to se dá další blok, ať se nám to nespojí. Dá se to takto a už nám to jede. Takže sem přijde jeden command blok, tady přijde ještě toto. Tady přijde jeden command blok, sem. A tady přijde druhý command blok. A přijde tam a napsat přesně toto test for zavináč all player. Tak to bychom měli pro dnešek vše a zapojení, co je tady toto, tak to jsem dělal v minulém díle, tak se když tak na něj koukněte. Takže já se s váma loučím a určitě koukněte na další videjka. Tak čau.